A co ti k tomu mám jako říct prostě, no, tak jako závidíš mi, že mám hezký triko, chtěla bys ho taky, akorát prostě se snažíš dělat jako, jo, je to hnusný, protože jasně, že závidíš. Ale ještě ty kozy, že jo, jedna větší, jedna menší, to je úplně trapný. A co jako? To je příroda, zlato, tomu se tak říká. Ty máš taky... Když už jsi si zaplatila ty silikony, tak ať ti tam dali aspoň jako stejný, ne? Promiň, jestli chceš urážet nějakou jako symetrii, tak jako ráda bych ti zaspívala takovou jakoby, takovou písničku. Upřímně jsem se inspirovala tebou a mělo to být jakoby nejdřív jakoby do toho distriktu a pak jsem si říkala, nebudu jak ona, nebudu kopírovat, tak ti zaspívám jen takhle, jako to jsem smazala, jo, a bylo tam jeden zub doleva, druhý doprava, tvoje tuhle postava. No, takže asi tak. No a co by teda bude? Už tam máš těch 1000 lidí, nebo... Ne, mám tady 400, čekám. Prostě furt jsi nezajímavá, no. Furt jakoby... Nezajímavá, jo? Tak hlavně, že díky mě máš sledovanosti kolik? 1300, teď je tady 1800, takže 500. No vidíš to, 5 kilo taky dobrý, ne? 5 kilo taky dobrý. Já jsem vděčná, protože oni vědí, co je ta kvalita a prostě oni chtějí tu dobrou věc. Chápeš, oni to spápnou. Ano. Ty chceš něco jako... Počkej, jak bych ti to... Ty vole, k čemu ti to přirovnám? No ty se ani k ničemu přirovnat, ty jsi jak prostě... Originál. Co jsi měl záchvat teď? Ne, originál. A můžu se zeptat? No. Prosím, Mirko Gargabelko, prosím. Co?